Podporu až 50 tisíc korun mohou získat provozovatelé restauračních zahrádek, které jsou v městské památkové rezervaci. Město Olomouc pro ně vyhlásilo novou dotační výzvu. V rozpočtu za tímto účelem vyčlenilo celkem 300 tisíc korun. Provozovatelé mohou příspěvek využít například na zastínění či mobiliář venkovní provozovny nebo i realizovat novou restaurační zahrádku. Vše však musí být v souladu s městskou metodikou, která radí, jak postupovat a jaká doporučení při zřízení restaurační zahrádky zohlednit. Žádosti o dotaci je možné podávat od 1. února do 30. dubna letošního roku.